Jaké by to bylo stát se ženou, která ví, jak dosáhnout svých snů, která ví, jak svůj život ovlivnit. Jaké by to bylo být ženou, která je zdravá, která zná své tělo, která cítí radost a lehkost žití, která se mílovými kroky blíží ke svému vysněnému životu. Dopřij si tu nejlepší péči a zažij tu největší radost. Zažij největší posun ve svém životě. Ukážu ti jak. Spolu se podíváme na celý tvůj příběh. Podle tvé aktuální situace ti ukážu nejvhodnější řešení. Představím ti možnosti, o kterých ti gynekolog pravděpodobně neřekl. Je to velmi snadné. Zarezervuj si se mnou online poznávací hovor zdarma a sama se přesvědč, že cesty existují i pro tebe. Spolu to dokážeme.